Dámy a pánové, naším dalším hostem je Mahmud Muradov. Mahmud Muradov, často nazývaný českým Uzbekem, že jo? Nebo no, uzbeckým Čechem. Já vám něco tady ukážu, mám pro vás něco připraveného, dárečky nějaký. No ale tak já jsem řekl to, ale je to tak? Je to tak, takhle můžete pročíst. Uzbek s českým srdcem, no to je hezký. Ale hezký, takhle to je. A to můžete nechat? Můžu si to nechat? Ano. Děkuju moc krát. To taky asi víte, za pastoletí. No za pastoletí to vím, já vím všechno. Já jsem, tak to je dobře. My jsme pořad, který se zaobírá tady těma rvačkama. A vy jste teďko, prej jeden ze čtyř u nás nejlepších? Nebo jako... Tak nikde tam že jo? Pohybuju. No a jak dlouho tady žijete, 8 let nebo kolik? 8. rok, 4. listopadu to bude. 4. listopadu. Vy popisujete někde, jak jste se sem dostal, jak jste měl pár korun jenom, že jo? Pár eur. Pár eur. 70 euro jsem v kapse měl, no. 70 euro v kapse. Vy jste musel ještě v té době žádat o vízum, nebo co, ne? Jsem koupil studium a jsem přijel do České republiky. Vy jste koupil studium? Ano, že budu studovat tady, no. Jo, takhle. Školu. A to koupil studium znělo tak povědomně mě, no, jako. Tak... Jsem koupil studium, měl jsem si pro vysvědčení a příležitosti jsem přikoupil doktorát a mazal zpátky domů. Ještě další mám dárek pro vás. Další? A to nezapomeneme. Dobře, tak to jste hodnej, děkuju vám. Já se teda omlouvám, že jsem nic nedonesla teďka. Já vím, a to je jedno už. Tady mám tričko. Já jsem čekal, říkal jsem si, ta přišla jen tak. No, tady to tričko s mojí fotkou. Tak krásný. To vemete na sebe. Děkuju moc krát. Elko, snad to bude v pohodě, ne? Jsem chtěl XL-ko, ale potom mě řekli, že Elko to bude v pohodě. Je to v pohodě. Tak když tak zasvičíte. Děkuju, Mahmude. Hele, mně nejde o to, co dostanu, mně stačí, že na mě ten člověk myslí. Takže na co jsem alergický, jsou český vyžírky. No, dál. Jo, to nemám. To se želal jsem sám. Tak. Rukavice, který... První rukavice, které vyhrál jsem na oktagonu. To jsou vaše? Ano. A vy jste se vymlátil? Ano. Jo, tak to je krásný vyhrál zápas, tak tady tak mám ještě jiný rukavice, kterých jsem vyhrál první zápas v UFC, tak můžeme třeba tady nějaký trénink. Jo, že bychom se pofackovali jenom můžeme. Tak jako... No tak já bych to mohl mít jako eutanázii s váma vlastně. To asi musím vám pomoct s tím, no. Tohle je nějaký problém. No ale ještě mi řekněte, vy jste koupil studium, jak říkáte. Ano. Český jazykový kurzy. Vy jste si koupil český jazykový kurzy a jak jste na to přišel? Protože jinak sem do České republiky nedostanete, že jsem řekl, že budu tady studovat, že tady budu... No, tak dneska už byste se dostal, dneska už nemusíte mít víza. Bohužel nedostanete. Já nejsem z Ukrajiny. Jsem ale já myslím, že z Uzbekistán. Nedostanete, to daleko... Jakoby, já jsem četl, že to bude zrušený, nebo že to je zrušený už. My pro vás zrušili, ale vy zatím ne. Jo, my k vám můžeme, ale zpátky už pak ne. No tak, zále, tu nechám pro tohle, jo. Máte tam druhou. Ne, to si chci, tak já to nikdy neměl na ruce. Protože já jsem teďka kvůli show zrušil jsem druhý trénink a můj trenér, pan trenér, zlobil na mě, říkám, tak dáme tady trénink, jo. Ale to je dobrý trenér. Ano. Jo, takhle, já bych to jenom zkusil, to se takhle jako šťoucháte, jo. No, tak nějak tak, no. Jo. Aha, a jako, no a vy můžete jakkoliv, počkejte, my tady máme fotky, vy jste slavný tím, jak do nich bušíte těma kolenama, je do obličeje přece. No, občas tam něco no. Projde, no. Že jo, a my to tady ale máme. Ale ty rukavice nepotřebujete. Ty rukavice, hele, to je ono. Ano, a právě tady ty rukavice, no. A to jsou oni? Ne, tady ti. No dobře, ale jako typ je to ano, stejný. Ano, jo. No, to jsou roztomilý scénky tohle. Pane, jo. No, tohle to, jak se mu to krabatí, co? Právě. No a teďko vás vlastně... Vy máte teď důležitý období, že jo? Protože jste se dostal takhle do toho MMS, nebo jak se to jmenuje? To musím pořídit doma.
Co? Ty fotky? Ne, ne, tu televizi? Ano. To nepořizujte, to ráno začne výjíždět a večer to vyjede. Tak. No, ale na tom pracoval tedy vědecký ústavy a také to dopadlo. Ale ona dostal jsem do UFC, no do MMA. MMA je to ten sport, který dělám. A do UFC? A do UFC, to nejlepší, nejpříznější organizace světa. A vám pomohl ten americký boxer, jo? Můžu takhle občas udělat? Jo, jenom? Jasně, tak ale občas i zpátečka může přijít v reflexi, jo? Bacha na to. A máme třetího hoste. Jako nezahrávejte se. A takhle, promiňte, teďko jste se do toho, a pomohl vám ten boxer americký? Pomohl tím mediálně, protože jak lidi teďka žijou tím Instagramem, Facebookem. No to víme, tam máme jedovat, jo, otrávenou. A že mě vydal, že jako nejlepší MMA fighter, že jeho fighter a tím pozornost jakoby... Na vás upoutala hodně, to. Hodně. No. Ale vy, když jste sem přišel, tak jste dělal co? No, tak studoval jsem. S těma eurama 70. Ano, ano. No, ale tak nějakou práci jste si musel si brzo najít, ne? Dělám práci, dělám i trenera. Ale dělal jste, když jste přišel, tak co jste dělal? Jste pracoval studoval, na stepě? Studoval, studoval. Jo. Potom ještě studoval jsem malo. Takhle, jak dlouho vám vydrželo těch 70 euro teda? A ani hodinu. Protože jste musel zaplatit penzion, kde musel jsem žít. No. A jsem přišel do školy, seznamka, říkám, potom jsem začal pracovat na stavbě, nebo někde na úklidu. Ale v té době jste neuměl česky, že? Pořád neumím. No, ale tak jde tak to. Snažím se. Je to dobrý. Snažím se. No a když jste přišel, tak to, ta komunikace musela být těžká. Tak nějak jsem snažil, znám jakoby rusky výborně, jo. Trošku anglického. Tak to dal dohromady, jo. Nějak jsem domluval a jsem hlavně pracoval tam, kde nepotřeba mluvit. Jo, a vy jste dělal na stavbě, nebo co? Na stavbě jsem dělal jsem uklid, dělal jsem na skladech, ať vydělám, ať zaplatím nějak bydlení, na jídlo nějaký peníze a potom jsem, právě ještě taková historka, že jsem přišel do školy, chodil jsem tam málo. Málo. Protože jsem musel vydělávat. Ale jsem řekl pravdu, říkám, pan Urban, když budete koukat, zdravím vás, že přišel za ním a říkám, omluvám se, že nemůžu chodit tolik hodin a on mi říká, chápu, že nemám peníze, říkám, že musím vydělávat nějaké peníze, ať mám na život, zaplatit tam na jídlo nebo za penzion. On říká, dobrý, ale musíš nějaké hodiny chodit, nebo dostaneš jakoby domů, pojedeš zpátky. Říkám, dobrý. A nějak jsme začali povídat a říkám, já jsem sportovec, on říká, já jsem taky sportovec. A říkám, fakt, jak, a co děláte? Badminton. Badminton. Jo, tak říkám, dobrý sport. No to nebo něco jemnější a nejsou potřeba ty rukavice. Ano, a teďka jsem rád, že i když jsem chodil asi dvakrát týdnu, nejlíp ze všech mluvil jsem česky a paní učitelka, paní Jana, taky zdravím vás. Že to byste říkal... přišel pozdravit hodně lidí. Ano, tak musím poděkovat. Jo, jasně, no. A jsem právě nejlíp mluvil, protože já vždycky, když jsem přišel někam nebo na tréninku, vždycky jsem ptal, neviděl, jak jsem měl, jakoby, co to je. A oni mě řekli rukavice, tam jsem někam napsal, nebo papír, nebo hodinky, nebo cokoliv, tak jsem vždycky jakoby v hlavě ukladal, poslouchal jsem český rádio, protože neměl jsem televizi a nějak to postupně šlo nahoru. Jste se to naučil. A který tam kluci chodili studovat, to nechte, ještě zatrénujeme, ne? Já taky si to jenom dotahuju. Jo, jo. Jo, a potom ona říká, nejlíp mluvíš tady, nepsal jsem dobře, ale mluvil jsem. Mluvil dobře. A ona říká, kde si učíš se, když nechodíš do školy? Se ptala ta učitelka. Ano. Co jste jí řekl? Mím, že v Česku, v Praze. No ale tak vy jste tam z Uzbekistánu, byla asi jenom vy, ne? Byli tady pár kluků, které jakoby doteď bavím. A hlavně všichni kluci byli jako v penzionu. Který jakoby z bývalého Sovětského svazu. Taky vás zdravím všichni. Vy jste teď pozdravil celý bývalý Sovětský svaz? Ne, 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 s jsem studoval. A jich taky zdravím. To tady ty pražský kádrováci se na mě vrhnou, hele. Tak to je váš problém, tak oblíknete rukavice a máte to. Jo, takhle, že jo. A teďko ten trénink, jak jste si to představoval? Jak budete chcít vy? To nechám na vás. Já bych si to představil, že byste zkusil stát nehnutě. Tak jo. A já bych do vás bušil, co to jde. Ale jak říkám, mám tam reflexy, tak... No jestli byste se mohl vypnout na chvíli, jako. To nejde. Nejde? To bohužel ne. Já třeba tohle s těma kolenama, to je takový, jako... To málo kdo používá, to děláte jenom vy, ne?
Tak Jirka Procházka, nejlepší československý zápasník. To dělá taky? Taky to dělám. A to už se asi nenaučím, co? Ale naučíte se. Zítra tak přijdete, když na trénink, vás naučím něčemu. No tak ono to je dobrý v té kleci, ale udělat to třeba v metru je teda pas, že? Přesně, jak říkáte. Se s někým pohádáte, ač na kolenama, jako. To je divný. No a tak je, jak si uděláme jako i základ, že bychom se oťukli jenom nedu, tak jako... Nedu. Co? Když mám druhou rukavicu, tak jo. Asi se... Hlavně ne do ksichtu, jo. Teda vy ne, já můžu, ale... Nevadí. Jo? Co je? Nic. Já miloval vždycky. A nechceme podvat třetího hosta, nebo potom nějaký... Jo, že vy pozvete třetí hosta? Ne, vy pozvete a představíme, protože já potom vás neodnesou. Že to může takhle dopadnout. Hele, kdyby mě odnesli, tak je válka s Uzbekistánem. Ale nás je víc. Ne, ale já miloval takový to. A... No vás je víc? Jo, no. Vás kolik je... nás je? 35 milionů. No, 35, 37. Jako 35 milionů, 37 Uzbeků, jo? Přesně tak. 37. Tady málo kdo ví o Uzbekistánu tolik, co já. Právě, já jsem tady teďka u slečny Tal. A ona, odkud pocházíš? A říkám, z Uzbekistánu. A ona, a já říkám, a víte, kde to je? V Uzbekistánu. A říkám, ano. Řekla ona. Má, ano, že málo lidí... No tak jste měl říct, a kde? Ale ona neviděla. Nevěděla? Nevěděla. No, tak já to taky nevěděl, jsem se díval odpoledne. Google, no. Jdeme na to? Ale, no na to ne, tak... Já miloval vždycky takový to... A vy jste taky pomáhal v nějakém podniku, ne? Jako vyhazovač. Ano. To bych si rád natrénoval. Od 17, ne, tak jdeme trénovat za pás. No tak ale, tak já bych to udělal tak, že vy budete jako ochranka a já budu jako naštvaný host. No, ale chtěl bych... to dobře. Ne. Já chci naučit, jak se bránit v té ochrance. To nepotřebujete. Vy jste hodný, ne, host? No, někdy to člověku ujede. Tak když tak mě zavoláte, já přijedu a vyřídím. Ne, ale jako dejme tomu, že chcete třeba, abych odešel, že jo? Mm-hmm. Tak co děláte? Tak řeknu, že prosím vás. No a řeknu, nesaj na mě, vole. O, tak tam už bych, tam už. Co je? Tak ještě jednou popustím. A já ještě tohle je český, takhle, dojít k sobě a... Co je, vole? Co je? Já myslím, že musíte mít i k sobě. Co je, vole? Co ti jde, vole? To je tohle česká klasika. To nekoukání, jo, tak... vole, jenom hleče, vole. Já mám... Neser bohy, vole. Nebudu ukazovat uzbeckou specialitu, no. Protože to dopadne špatně. Ne, to ne. To ne, jsme v Evropě tady. Já jsem viděl ty vaše západy. Vy jste mi dal bombu pěstí, že on spadnul a už když jste se na něj sápal, ten rozhodčí vás odtah. Takhle to stává, protože máte v tom efekt a chcete neublížit a prostě zvítězit. Tak jo, to je hezký, že nechcete ublížit. Ale když neublížíte výjimu, tak on vám ublíží. On vám ublíží. Čili je potřeba mu fláknout takovou, aby se nepozbíral. Přesně tak. A je pokoj. No a kde to je nejlepší, tak je do ksichtu? Jako... Dobrady, myslím, že Dobrady? Jo? Ano. Jako kam asi? Sem. Tak kdybyste to mohl na sobě radši. No, radši tady. Semhle, jo? Ano. Sem. A v čem to je výhodný? Sem, protože jako? Tam je vypínač. Tam je vypínač. Ano. Takové tlačítko. Já nevěděl, tam je čudlík nějaký. Ano. Čili tam, když mu dáte, a tak ho to vypne. To jako... ale to je už ublížení na zdraví. To jako není... Když jak, je vypnutý, říkám... tak to není ublížení na zdraví. No, jenom... zlomíte čelust nebo nějaký zuby a tak. No a teďko teda, teď se... Tak, tak zkusíme nějaký úder aspoň, ne? Ne, vy mě do ruky. No ale budu jak dítě, te. Tatínek a já budu jak debílek. Ne, jaký úder? Nebo stare down aspoň uděláme. Cože? Jak před zápasem dělají zápasníky. No, co dělají? Tady slečna, když nám pomůže, bude stát a my podíváme se do očí 5-10 sekund. Ano, a... no, vy budete dělat rozhodčí, jako rozhodčí. Jo, no, ale postavte se takhle, jo. Jo, aha. Ne, tohle dělají na zábavách ženy, že se staví. Jardo, pojď domů! A můžeme odtlačit facku nebo cokoliv, co je na vás. A vy musíte jakoby nás udržet na nějaký distanci. Já jsem neposlouchal, ještě jednou. Jo. Nevím, na co myslíte. No. Ani nechci vidět. My přijdeme k sobě, no. Co nejblíž. Můžeme jakoby... Ano, no.
čelama k sobě a... No to nepůjde úplně. Mám odtlačovat? Ano. Jakoby neodtlačovat, a když k fyzickému něco dojde, tak musíte nás roztrhnout. Čili my dojdeme k sobě teď. Ano, a budeme koukat do očí. 5-10 sekund to trvá. To bude hračka pro mě. Tak dobrý. No a vy nás od sebe oddělíte... Když to už bude... Jo, když už budeme nabírat. Ano. To nám ale dobře poznáte. No, jako agresi, sílu, že? Na mě to dobře poznáte, mě se tady udělá červený kohout. Tak, tak jdeme. Ale musíte být seriózní. Fakt, jakoby koukat. Jaký jiný by byl? No, u vás to moc nejde. Jak to? Nevím. To myslím. Tak jdeme. Tak jdeme. To je v pohodě ještě. Ale vy nespíte. Mahmud Muradov! To můžete nechat. No? To můžete nechat. Ne, to je vám dárek. To je vám dárek. Tak děkuju moc. Děkuju moc, já jsem od vás, Mahmude, dostal plno dárku, aspoň mě to vynahradí tady Lindu, ta naopak asi čekala, že si něco odnese domů ještě. Tak. Cené rady jsem si odnesla. Teda děkuju pěkně.